Ministr dopravy Dan Ťok navštívil ve čtvrtek 13. července v rámci svého pracovního výjezdu město Cheb. Doprovod mu dělal místostarosta Zdeněk Hrkal. Společně si prohlédli dopravní hřiště, kde ministr neváhal vyzkoušet jízdu po hřišti na koloběžce. Dále navštívili drážní hasiče, kde stěžejním tématem hovoru byla potřeba výstavby nové hasičárny, neboť současné zázemí chebských drážních hasičů nestačí. Hůře dostupné plechové boudy, kde je v pohotovosti 9 hasičských vozů a zázemí pro 33 členou jednotku, jsou už nepoužitelné a nepraktické. Následoval přejezd do prostor chebské stanice technické kontroly, kde si ministr prohlédl provoz STK a následně pohovořil s motorkáři, kteří na místo dorazili, aby ministra informovali o svých problémech.